Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že tady na mém e-shopu je Black Friday sleva, kde všechny produkty jsou zlevněny minimálně o 10%. Ale pozor, produktu je omezený množství, tak si to stihni koupit co nejdřív, protože je možný, že třeba už ten produkt ani nebude dostupný. Sleva trvá do 30.11., takže si to určitě nenech ujít. A samozřejmě dole v popisku videa máš odkaz na tenhle ten e-shop. No nicméně, teď už si užij videjku. Čus, jsem Zaši Vrejka a dneska tady už Vrejko z Farmcraftu z Minecraftu. Dneska tady máme zase další díl v podstatě z farming simulátoru, pravýho farming simulátoru v Minecraftu, kde momentálně tady za mnou už mám tamhle krásně vyrostlý saláty a hlavně tady za mnou mi krásně roste ten gold apple. Na to jsem byl osobně docela dost zvědavej. Kolik z toho gold apple sakra dostanem? Jestli dostaneme třikrát tolik, než to investujeme do toho ostrova, co máme tamhle za sebou, jak jsme si minule říkali, že tam asi evidentně budeme moci konečně stavět nějaký ty stromy a bude to fakt parádní, na to se strašně moc těším. Nicméně lidi, dneska se do toho vrnem, budeme mít zase ten farmcraft, budeme zase mít další díl, kde dneska budeme samozřejmě strašně moc farmařit, musíme sklidit všechny ten sál, co tady všude máme. A hlavně doufám, že se dostaneme na ten ostrov, protože na ten bych se fakt strašně chtěl dostat. Takže já tady začnu pomalu sklízet teda saláty a pokud se vám bude videjko líbit lidi, nezapomeňte hodit like, však to znáte, když tady bude 1000 lajků, tak na 100% dáme další díl. Minulý díl se vám strašně moc líbil, což je fakt parádní, za to mám strašně moc velkou radost, takže určitě z toho nějakou tu minisérii na 100% podle mě uděláme a bude to fakt parádní, si myslím, jako na féra. Nečekal jsem takovýhle full of car hype, ale je to hodně dobré. Nicméně, prodáme tady ten salát, všechno za 3, máme 142 coinů, což bychom mohli teda investovat samozřejmě do salátu zase dalšího, ale ještě se koukneme tady, jestli už tady konečně teda máme nějaký ten fertilizer. Aho, 50? Tolik? Počkej, co? 50 fertilizerů jenom z té slepice, jo? No tak tím pádem jsem teda celkem zvědavý, kolik budu potřebovat toho fertilizeru na jednu věc, jo, třeba například. No uvidíme, nicméně, nakoupíme to teda za 10 coinů všechno, očkej, jednou, halo, on to nejde koupit, nebo co jako, lidi, proč mi nejde koupit? Proč mi to nejde koupit, boha? Ok lidi, tak jo, jsme zpátky, udělal jsem to jednoduše, prostě jsem si vytvořil nový svět a začal jsem farmařit úplně totálně od znova, mám nějakých 167 coinů a všechno funguje v pohodě, takže nevím, v čem byla chyba, jestli to bylo v tom, že jsem se odpojil ze hry a začal jsem to natáčet třeba jako až po týdnu, takže když jsem se připojil do hry, když jsem ten svět jakoby znova načetl, tak jako nějak to začalo blbnout. Nevím, ale je to zvláštní prostě, proč to takhle blbne, takže doufám jako, že až tady tohle tu hru, nebo až dneska to jako dohrajeme, až dneska to dotočím a budu to zase potom někdy natáčet, tak doufám, že mi to zase nevyhodí nějakou chybu, nebo že mi to zase nebude nějak blbnout, protože jestli jo, tak je to pěkně na prd. Takhle se to hrát nedá. To opravdu nedá, potom jako až to budeme chtít, že budeme tamhle, tak jako na 100% nebudu hrát 2 hodiny, abych potom jako by měl něco abych se tam jako mohl dostat, víte co. To bude hodně na prd. No ale uvidíme, doufám, že to teda už tentokrát to jej chybovat nebude. Nicméně, za chviličku, za 2 minuty nám přijede zase znova traveling merchant, koupíme si golden apple seed a hlavně mám teda 293 coinů, takže si koupíme za chviličku teda vstup do další zóny, takže já si nakoupím teďko nejdřív asi teda salát, nakoupíme salátek, koupíme ho kolik, to přesně nevím, aby jsme měli minimálně stováka na ten jeden seed, jo, když jste, my můžeme u něj kupovat jenom jeden seed, jo, takže to je docela jako naprtno, ale tak jako co se dá dělat, ale aspoň toho stováka, ať máme u sebe, že jo, chápeme se, takže úplně na pohodu, koupíme to tak 20, vypadá to asi tak, že to asi bude mít tak 20, možná méně trošičku, jo, ne, jo, tak 19 to bude mít, myslím, že. Ale všechno tady jednou zasadím, jo, za minutu přejede už merchant, takže už se musíme na to připravit. Psychicky i fyzicky, boha. Šup, začnu to tady teďko plantovat všude. Uvidíme, kolik tady přesně toho teda můžu mít, já jsem to předtím nějak, myslím, že počítal, ale na fér, já už teďko, abych se přiznal, tak vůbec nevím, kolik toho teda teďko můžu tady mít jako zasazeno, to bude muset zjistit, hej, takže uvidíme, šup, ještě tady to zasaď, ještě tady mám, koukám teda tři řádky, takže
To mi stejně nevíde na celý. A nevadí, já jsem s tím celkem počítal, takže aspoň, že tak, dobrý. Aspoň hlavně máme místo, no, na ten stromeček tady, že jo, takže asi tak. Ale tentokrát, jelikož za chviličku by měl teda ten traveling merchant přijít, přiletět, tak já se teďko tady momentálně počkám. A jsem strašně zvědavej, jak to bude vypadat, až teda traveling merchant momentálně za chviličku přiletí. On v podstatě za chviličku vychází sluníčko, takže on vlastně s tím sluníčkem v podstatě přiletí a celý to tady rozloží. Hele! Šuš, kde? Tamhle! Přilítá! Čud na něj! To je mega hustá animace. Wow! To je hustý, ty krása, to se mi strašně líbí tohleto. OK, máme teda Golden Apple Seed. Už jsme si ho teda získali, dáme ho samozřejmě zase sem. No a jenom chci říct, že momentálně nemáme žádný ten fertilizer. Nemáme žádný to hnojivo, co jsme minule tady kupovali, nebo nakupovali pár ty slepice, že jo? Nemáme teďko žádný, protože já jsem si to na tom ušetřil, stojí to teda 40 coinů a přijde mi to celkem zatím zbytečný. Zatím to tam dát nebude, mi možný, že to možná bylo tím, že právě jsem otevřel to a sebral jsem to a chtěl jsem to tady použít a kvůli tomu se to nějak buglo. Hej, vůbec nevím, jako co se s tím stalo, ale dost mi to štve. Tyjo, teďko se přiznám, jsem toho tady nabral strašně moc a máme ty kráso stack a půl salátu. Tak uvidíme, kolik z toho dostaneme, schválně, kolik dostaneme peněz, uvidíme, pojď, prodej to, yes, už máme přes 300, úžasný, jdeme koupit konečně další ostrov, jdeme na to lidi, těším se na to jak svin, takže za 300 kup to. Yes, je to tady, takže máme konečně Forest Island. A jsem zvědavý, co můžeme teda dělat všechno tady. Tady máme teda další políčka, kde teda můžeme něco dělat. Tamhle máme samozřejmě nový plodiny, takže jdeme se kouknout na nový plodiny. Seed market, pojď mi. Co tady máme? Lilek. Leek seed, leek, to je podle mě lilek. Blueberry seed, ok, to je borůvka. A strawberry seed, což je jahůdka. Super, nemůžeme tady teda zatím teda stavět, dávat žádný stromy, což je celkem škoda. Myslím si, že možná ten strom to bude možná ten Gold Apple. Asi si myslím, protože předtím to teda tak vypadalo. Ale, no, co koupíme? Leek seed nebo blueberry? Teď nad tím přemýšlím, co koupíme, nebo tu jahodu, ty krásy. Máme 45 coinů, tak, no. Koupíme jedno tohleto a to je teďko všechno, co teďko můžeme koupit, protože nemáme na to ještě dostatek peněz. Hodíme sem tady teda ty jahody, koukáme, že tady je docela jako málo místa, což je celkem jako takový naprt. Máme tady teda jenom takhle 2, 4, 6, 8 políček, kde můžeme něco tvořit, což je celkem škoda. No, tohle to tady takhle teďko necháme. Zatím teda teďko nemáme žádný prachy, teďko fakt musíme na fera čekat, až nám se vyprodukujou teda prostě nějaký jako věci z toho. Jdeme se rovnou kouknout na ten strom, jestli náhodou už teda ten stromeček nám zase trošičku nepovyrostl. Já už tam totálně vidím, že strom už je trošičku větší, což je paráda. Čučte na něj, takhle předtím už taky byl, když jsme začínali videjko v podstatě. Můžu už použít, nemůžu ještě použít sekerku. Ale vypadá fakt dobře, musím říct, tohoto se mi fakt líbí, ty kráso, tady toho se takhle krásně vyscreenujeme a jo. Musím říct, že se mi tohoto fakt hodně líbí. No, OK, no já si tím pádem počkám, teďko možná, jestli mi teda zase ty jahody udělají a budeme pak pokračovat. Konečně mi lidi vyrostly borůvky, paráda, takže můžeme je možná vzít, uvidíme kolik, gain ten coins from you, získali jsme 10 coinů, paráda, kolik dostaneme z toho borůvek, získali jsme teda 6 borůvek, stály 20, takže jsem celkem zvědavý, kolik z nich dostaneme, podle mě tak 40 bychom mohli dostat, 30 jenom, to je jako vážně, jedna blueberry stále jsme prodali za 5. No, 30, no. To je docela naprd, abych se přiznal. Čekal jsem teda, že dostaneme daleko víc, no, ale takhle, co se dá teda jako dělat, no. Nevadí, uděláme to jednoduše, koupíme si teda další blueberry seedy, ještě jedny blueberry seedy, hodíme je tady teda vedle, tady si necháme teda jahůdky a tady teda necháme ty blueberry, jenom jako takhle, to je jako hozený. Jahody a koukám, jahody už mi taky teda vyrostly, takže super, vypadají celkem zajímavě. Rovnou je teda taky prodáme, ty byly za 24, takže zjistíme to, co a jak jich tu teda, kolik dostaneme.
A 36 jsem dostal, ok, jedna jahoda za 6 coinů. No, nej, to špatný, ale ok, budíš, no ok, nakoupíme ještě tadyhle ten lík. To je podle mě teda lilek, nebo co to je, já nevím, podle mě, ne, de, já jsem degeš, to není lilek, to je porek. Degeš, čuš, to je jasný porek. No, necháme to tady. Myslím asi evidentně, já nevím, nohou, asi evidentně. Ok, jdeme se hlavně ale kouknout už na ten strom. Podle mě už ten strom bude na 100% vyrostlej, už jenom z toho důvodu, že já jsem tady docela dlouho čekal, než se teda udělali ty borůvky, takže si myslím, že teda stromy už na 100% budou vyrostlý úplně kompletno. Vidím to tam, vidím ty obří stromy, ty kráso, kolik z toho dostanem, kolik dostanem z těch stromů. Ale počkej, oni ještě nejsou, pozor, pozor, pozor. Oni ještě nejsou, nemají nad sebou zelenou tu tečku, že jo? Furt je nemůžu doma čopnout. Ty kráso, ale musím říct, že na Fera takhle vyrostlý stromy jsem teda fakt nečekal. To jsem nečekal. To je mega hustý. To se mi fakt jako líbí. No ale jakož máme 7 coinů, tak to ještě lidi krásně využijem. A začneme tady dělat zároveň teda znova teda tomato seedy, protože jak to znáte, jako prostě aspoň vyděláme jako další peníze prostě. Já budu rád, že budu mít další penízky a budeme moci se třeba potom kouknout třeba na nějaký ten další ostrov. A to mě teď napadlo, my jsme se v podstatě ještě ani nekoukli, kolik stojí teda další ostrov, takže bychom teoreticky mohli tam teda rychle nakouknout. Horek tam. Můžeme se kouknout, kolik stojí teda další. Tam máme teda Stone Island, koukám. A ten stojí teda 1000 coinů už. No. No, tak. To je pěkný. 1000 coinů. To budeme vydělávat docela hodně dlouho. Teďko přede mnou vyrostl porek o jedno. Počkáme na porek. Hele, první jeden lilek už jsem teda, lilek zase, porek už mi vyrostl, takže uvidíme, kolik jsme teda z něho dostaneme. 24, investovali jsme 15, on to celkem jde, ale čuž to není, takhle vypadá obří porek. Docela hustý, ty krása. Ok, vezmeme ho teda další. Rovnou bychom teda mohli zase samozřejmě zase i další porek, aby jsme teda měli další penízky, šup. Prodej to, díky, 48 tady máme, takže 15, 15 a 15, ještě jednou to můžeme koupit krásně, takže to tady hezky rychle zasadíme, blueberries ještě nám furt nevyrostly, což je celkem škoda, ale tak jako nevadí, proč ne, jako v klídku, v pohodě, já teďko mu tady ještě zajdu na ty rajčata, no a ty krásno, asi jako pohodka lidi, musím říct, že jako vyděláváme zatím teďko mu tady celkem pomalu, ale bohužel nemůžu to nějak extra urychlit, protože nějak z toho extra jako teďkom tady ty peníze jako nějak nejdou, víte co. Ani tam ten strom, ten furt jakož ti momentálně vyrostlej není, ale již jo, je vyrostlej, konečně ho můžeme pokácet, anebo harvestovat. Počkej, kdyby mě zajímá, můžu ho vyharvestovat? Jenom vyharvestovat, prosím. Jo, počkej, takže my ty stromy tady můžeme mít neustále a můžeme prostě tady mít na Fera. Já tady ty stromy můžu mít prostě hotový a budu teď ty golden apply prostě neustále jenom sbírat a nic víc. Takže uvidíme, kolik teďko dostaneme, ty kráso. Teď jsem strašně moc zvědavý, kolik dostaneme. Oh, to si děláš srandu. OK, golden apple za stováka. No tak to si děláš srandu, ne, ne. 615 máme teďko coinů, wow. To jsem nečekal, jako, sorry, tohoto jsem fakt nečekal. Uděláme to jednoduše. Jelikož potřebujeme investovat totálně, takže si koupíme raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, já tady nebudu počítat takhle, jak debil, prostě na Fera nakoupíme si strašně moc soho salátu. Ten salát tady rozházíme úplně totálně všude. A potom si nakoupíme ty jahody tam. A ty jahody tam taky na 100% všude rozházíme, protože máme strašně moc peněz. A tím, že to takhle investuju do toho, tak se mi to potom ještě vrátí dvojnásobně. Skoro dvojnásobně, teda aspoň já v tom doufám, že aspoň minimálně dvojnásobně. Takže potřebujeme, myslím, že 20, ne 19 to bylo takhle. Potřebujeme nějakých 23 podle mě. Takže ještě 3 potřebujeme. A budeme to mít úplně nádherně, ty kráso, paráda, máme to teda všechno, já to teďko tady teda na všechno nasázím a půjdeme ještě zasadit teda jahody a podle mě
potom budeme mít takových peněz, že se z toho prostě poděláme. Na 100% podle mě budeme mít podle mě peníze už na další ostrov. Takže to bychom právě potom využili v dalším videjku. Na 100% v dalším videjku budeme ještě tak až na tom dalším ostrově, takže asi tak, hej. Tohoto tady ještě placenem, máme tady ještě momentálně to 7. Myslím si, že by to mělo teda vyjít úplně ideálně, teda aspoň já v to doufám. Jo, vidíte úplně akorát, čuž na to 2 a poslední je to tam. Takže yes! Ty kráso, tohoto se nám podařilo hodně dobře. Ten Golden Apple byla perfektní volba, protože tyk, za jedno jabko stováka, wow, nečekal jsem to, fakt to jsem nečekal, ale je to fakt super. Takže, ještě tady bychom mohli teda sebrat ty borůvky, mě tak napadlo. Borůvky ještě furt nejsou? Ne, jsou, ale my se jim neukazujou, to je divný, hej ty kráso. Vy jste jenom nad tím neukazuje, že už jsou hotový, a tak ještě takhle to mají prostě u toho hotový, co ten, ne, ještě porek není furt. Borůvky teda taky prodáme a rovnou teda nakoupíme všechny jahody, protože už nebudu kupovat tady tyhle ty fulzovka chlevné šunty. Rovnou tam hodíme prostě to nejdražší, co může být, protože můžeme si to teď momentálně dovolit, že jo. Máme tady teď momentálně 2, 4, 5. Pět míst, ok, pět míst, ještě to nakoupíme a bude to. Ještě jsme dostali 10 coinů, ty kráso. Nice. Hej. Tahle mapa se mi fakt začíná čím dál tím víc líbit. Fakt já nevím, že se ta mapa strašně moc líbí, musím říct tím, jak tady prostě máte takhle tu ekonomiku a podobně. No, koukám, že jsem teda teďkom té projebal tady tohleto místo, ale tak nevadí, o jedny jahody, no nevadí. Ale musím říct, že se mi to fakt líbí tady tahle mapa. Je to fakt super farming simulátor, musím teda potvrdit, hej. Tady vezmeme další tohoto, ještě koupíme teda 3 jahody, zasadíme to a máme to všechno. Yes. Prodej to. Jdeš tam do toho dobrý? Ano, prodáno. A raz, 2, 3. Dobrý, zbylo nám teda 335 coinů. Nádhera. A nechce se mi ani vědět, kolik budu mít peněz z toho, až to prodáme úplně všechno. Protože si myslím, že to bude teda fakt jako ranec. Ale tady to dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy se příště u dalšího Farmcraftu. Hlavně až mi teda vyrostou tady ty sazenice a všechno. Doufám, že už to příště nebude blbnout. Takže asi tak. Uvidíme se příště a zatím. Čus.